Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho kompasu. No a podíváme se, až zamíchám kartičky, co vám přinesly, nebo co vám přinesou pro ten nadcházející měsíc, na ten červen. No, je vidět, že si tu děláte na někoho zálusk a na někoho, kdo k vám tak úplně nepatří. Je tady vaše velká sexuální energie, kterou vy byste chtěli nějak naložit. A teď vy si představujete různé milenecké vztahy nebo varianty vztahů, ale ukazuje se, že tu počítáte s někým, kdo už ve vztahu je. A vy do toho vztahu vstupujete spíš v poli fantazie nebo nějakým způsobem na dálku. A namísto toho, abyste se soustředili na to, co je pro vás skutečně důležité, a to je práce, vydělávání peněz. A pak je tady ukázané na to, že vlastně vy tím se snažíte rozbít jakousi nudu. Nuda, která je spojená s vyděláváním peněz, s potřebou trpělivosti, musím ještě počkat na výsledky, a s tím, že tu nudu tvoří také určitá přepracovanost. Že si neřeknete včas ještě, než když jste plní energie, co byste mohli dělat, co by vás bavilo. Ne, vy potom tu únavu už vlastně rozkřísnete tou sexuální energií. Takže ty vztahy se tu pak jeví jako takový únik de facto. Únik od toho, co by mě mohlo ve skutečnosti bavit a naplňovat. Tak, podíváme se, co k tomu má ještě symbolon, jak nám to upřesní. Máte to zajímavý téma. Tak, ještě mám míchat, dobře. A máme tady kartičku takového zpomalí. Úplně se v tom vidím, přátelé. Já jsem taky bík, úplně se v tom vidím. Božínku. Postih. Ztratil jsi svoji obratnost a v této chvíli se musíš obejít bez své lehkonohosti. Tvoje pohyby jsou nepodajné, tuhé, pomalé a nešikovné, přešlapuješ na místě. Ještě stále si nepochopil, proč právě toto místo je až tak důležité pro tvůj vývoj, že na něm musíš setrvávat tak dlouho. Cítíš se zaskočen překážkou, postižený a omezený v pohybu, protože nejsi ochoten přijmout skutečnost, že nemůžeš létat a tvoje křídla jsou teď polámaná. Měl bys být více odpovědný za nejen za své myšlenky, ale i za své skutky. Před každým následujícím krokem si polož otázku, proč to dělám?
Proč to říkám? Na své cestě teď nemůžeš bez tohoto druhu otázek pokračovat. Tvůj současný postup od tebe totiž vyžaduje velkou dávku trpělivosti a smíření se s překážkami a nebo handicapem. Člověk je na svou cestu vyslán. To je jakýsi výsledek vaší cesty. Jsou na ní úseky, které překonává obtížným putováním přes vyprahlou poušť, ale i povznášející etapy, kdy si smí zatancovat a radostně popoběhnout vpřed běžeckým tempem. Obě formy překonávání nevyhnutelných úseků tvého osobního putování se staly přirozenou součástí tvého života. Naučil se za ně přebírat plnou zodpovědnost tak, jak přicházejí. Stáváš se objektivním, neutrálním a trpělivým pozorovatelem a tím i moudrým objevitelem vlastních životních podmínek a okolností. Co znamená, že skutečně tady ty energie, kdy se vměšují do jiných vztahů, byť skrze představy, je skutečně takový únik od přebrání té odpovědnosti za tíhu vlastního života. Takže zkuste mít na zřeteli tento druh filtru, který vám visí na očích, okavěl, vám může v příhodnou chvíli ťuknout na hlavu a říct, teď to je ta situace, teď máš nasazený ty brýle a držíš si je. Tak já budu přát všem býkům příjemné prozření, no a budu se těšit příště. Pa, pa.